Když jsme vyrobili základ, můžeme se pustit do stavby krovu. Jeřábem postupně vyzvedneme všechny stropnice, na konstrukci vyřežeme sedla pro usazení. Celý proces jsme uspůsobili tak, abychom museli s těžkými trámy manipulovat co nejméně. Potom můžeme začít se stavbou krovu. Ještě předtím, než jednotlivé páry krokví ustavíme, vyřežeme do nich sedla pro pleštiny a smontujeme je. Celé páry krokví zvedáme ručně. Mobilní jeřáb neměl takový dosah a tady už nám nepomohl. Na úplný závěr osadíme malé krokve štítových sukínek a krov je hotový. Teď už předáváme štafetu pokrývačům, na kterých je, aby nám do střechy neteklo. Pokud tě rekonstrukce rubenky zajímá, tak celé video najdeš na našem kanále. Dej like a odebírej.